Já jsem původně chtěla mluvit trošku takovým kouhlou, jedna historický a jedna osobní. Já doufám, že se mi to podaří, já jsem se mnoho naučila města. Přesto si myslím, že ten koncept světoobčana nebo světoobčanky je dnes relevantnější než kdykoliv. Je to privilegie. Já jsem si naprosto jistá, že když se člověk dostane do této pozice, do toho se člověk nenarodí. Ačkoliv možná trošičku. Občas si říkám, že to asi přeci jenom v genech mám, nebo jeden dědeček a babička už se přestěhovali do této země. Původně z Bukoviny, pak přes Vídeň a přišli do Čech, ne do Prahy, ne do Číš. No a co chtěl Bůh? První pár, který můj dědeček Rabín odal, byly moji prarodiče ze strany matky. Takže asi mi to cestování nebo to přestěhovávání bylo dáno do Bůhu. Ale jak k tomu vlastně dochází? Těch prvních 10 let našeho odpočí, které tady hovoříme, tak nějak determinovalo nejenom historii mojí osobní, ale myslím nás všech tady a všechno, co se pak podehrálo do toho roku 2020. Nebo 2022, teď se asi budeme ptát ještě další otázky. Ten případ, který říkáme toho světoobčanství, je ten nejlepší nebo nejzajímavější výsledek, ne vždycky. Jasný, nebo jak by to... Ta otázka přináležení, kromě těch letadel, které jsou strašně nepohodlné, je čím dál tím hlubší, že? Ten vtip o tom panu Kolnovi, co se půjď stěhoval, když se ho ptali, prosím vás, tak kde se cítíte nejlépe, tak ta odpověď byla Untervex. To není ta odpověď. Moje rodiče se vzali v roce 39, když už Hitler byl tady. A díky tomu, že byli jednak sionisticky aktivní, tak si to mohli dovolit, se dostali do Palestíny ještě včas a tam války přežili a vrátili se. Já, ač byli zase poměrně jistý poměr, čekali na to, aby se dítě narodilo do momentu jistého. A hádejte co, já jsem se narodila v noci, kdy byl můj bratranec mé matky zavřen začátkem Slánskijády, takže ne strašně moc dobře. Nějak to nenaplánovali, jak by měli. No a teď, kde to světoobčanství začíná ve mně, nebo to je to patření, nepatření, píše se rok 1952, korejská válka se odehrává někde, noviny jsou to okolí, jsou 3 roky, blíží se PSA. Velikonoční večer, pro ty, co si nejsou vědomi toho, Seger u nás doma, jsme jedna z mála rodin v Praze, kde se Seger drží oba večery, každý večer 30 lidí do dneška, nevím, jak to moje rodiče dokázali těch 30 lidí kolem toho stolu posadit a mít to jídlo pro to a mít dost macesů nejenom pro nás, ale taky pro ty sousedy, aby nás neudali, že máme Seger, protože rok 52 nebyl zrovna nejlepší. No a já jdu s maminkou po ulici, chci tatínka překvapit, tak se učím hebrejsky, se ptát ty otázky, kterýma se ta sedrová večeře začíná. Takže ta 3letá holčička stojí na rafi, že říká, mámiška na halala, zemi chol halilo, že by chol halilo, pán machu. Mě někdo podívá, takový cizí pán a říká, holčičko, jakým jazyku to mluví? No já samozřejmě odpověděla korejsky. Myslím, že jsem dala mé matce několik let života, jinak by asi dostala infarkt už tenkrát.
to vědomí nebezpečí mluvit nějakým jazykem. Ale na druhé straně jsem se ho už učila v té době. V tu samou dobu, když moji rodiče si chtěli zjistit, že se baví a já nebudu chodit kolem a říkat, že moje babička žije v Izraeli, tak mluvili německy. Díky tomu jsem vlastně od narození dvojjazyčná. Takže tak kolem těch tří let už tři jazyky hrály život, hrály roli v mém životě. Uplynulo pár let a sen mých rodičů se splnil, jejich nebo víc mého tatínka a sen než mé matky, potom jsme se vlastně nikdy už nebavili. Sionistické ambice se plní a ty odvezou svoji dceru do Izraele. V roce 1966, tedy už je to 16 letá, na předvojenské cvičení s mojí třídou do pouště u Zdeboké. Předvojenské cvičení není žádná radost pro nikoho. Učíme se plazit v písku, střílíme z těch pušek, o kterých Tomáš mluvil, tedy ty staré české pušky, které v roce 1948 pomohly zachránit Izrael, jsou tedy výborná na trénink rozmazlení holčiček, jako jsem byla já, modřený na rameni, protože po každý vystřelíte, to bolelo, rána. Já to všechno rodičům píšu, samozřejmě česky. Vrátím se domů po 14 dnech a dostanu strašnou věvy na dálku. Ty jsi vůbec nepsala, my o tobě neslyšíme. Nechápu, co se stalo, teď jsem psala. Dopis dorazil o 3 měsíce později, celý proškrtaný, protože nenašli cenzora, to bylo strašně podezřelé. Tak nevím, jsem doma. Možná, ale nějaká jsem přeci jenom jiná. Je-li to kondice k tomu k té otevřenosti vůči světu, ještě pořád to nevím. Přijde 6-denní dávka a já se cítím doma, a to strašně, že to je ta válka, která vlastně člověka úplně zakořenila. Moje matka umřela rok předtím, já jsem s otcem sama a teď cítím ten jeho strach, protože on už měl ty zkušenosti s těmi válkami. Tak jsem utekla do Magen David Adom, což je Červený kříž v Izraeli, a pomáhala v krevní bance. Přeskočíme dalších pár let. Poznám. A já už si myslím, teď už jsem naprostá sábra, tady mi říkali sábra, protože jsem byla ta malá a červovlasá a uměla se ptát ty otázky hebrejsky. Přijdu na párty po invazi roku 68. Asistenti mého muže posledních 50 let se vrátili z Prahy a mě pozvali, abych přeložila všechny ty grafity a nápisy, aby lidi pochopili, o čem ta invaze byla. Přijde pán, začne se se mnou a říká, ty jsi z Francie? Tak jsem si říkala, tak asi přesto nejsem ještě úplně izraelská. Studovala jsem na Hebrejské univerzitě, co jsem studovala, a teď se začínám ptát sama sebe, co jsou mé zájmy, co chce rozumět. Germanistika, slavistika a samozřejmě komparatistika, no, pak taky druhou filozofii. Proč ta slavistika s hlavním oborem české literatury, germanistika s hlavním oborem německých literatur mimo Německo, a já jsem jediná neruska na slovanském oddělení a jediná neněmka na tom německém oddělení, když se stávám odbornou asistentkou.
začnu dělat výzkum a to je můj první univerzitní job. A ten je co? Katalog sbírky dokumentů, které ze všech, někteří z vás jste možná znali, vyvezl z Československa po roce 1948. A to sbírka 28 krabic byla na univerzitě na Harda Cofingo mezi rokem 1948 a 1967, kde ta univerzita byla odříznutá od zbytku města. Po šestidenní válce se tyhle krabice svezly do archivu Yad Vashem a já jsem dělala ten katalog, to byl můj první job. Tam jsem našla obrázek svého matčina bratra, který zahynul Auschwitzu. Holokaust byl samozřejmě tématem domácím, nebo s rodinou, kdy se nikdy nikdy nevrátil. Vrátil se synovec a vdova po jejím bratrovi, která si promptně vzala bratra mého otce, aby zůstala v rodině. Tak kam patří? Já pořád ještě nevím, kam patří. Vím, že mám někde kořeny, ale jaký druh kořenů to je? Co to je? Já nejsem emigrantka, já jsem chtěla Izraeli. My jsme neutekli, jsme to nevzdali. Tam tato otázka zůstává a co je moje zodpovědnost vůči sobě, vůči mé rodině, mám dvě děti, kterým zpívám kolega v česky, ale mluvím s nima hebrejsky, co je moje literatura, co je ta literatura. Já čtu hebrejskou literaturu a německou literaturu a českou literaturu. Učím se francouzsky a my jdeme na sabbatical do Paříže a já... Jo, to je fajn, já to můžu být. A co předám jim dětem? Tam patří ty moje děti. Oni vyrůstají s tím, že se doma poslouchá Bach a Beethoven a ne pop music a jsou šokovaná. Moje starší dcera přijde na vojnu a je naprosto šokovaná, že ostatní lidi neposlouchá Bach a Beethoven. No a na té vojně určitě ne, ale i když přišla pak na univerzitu, tak to byla šokovaná. No a česky samozřejmě umějí přesně ta slova, když maminka nadává, nebo říká, tak jak jsem to krucina dala, tam to vede. Umí studia, já jdu dál studovat do Ameriky, vracím se, začnu poučovat na Americké univerzitě. První od konference, kterou se zabývám, je konference o vztazích židovsko-německý, to organizuju jako odborná asistentka na německém oddělení. Rok potom organizuji izraelskou premiéru Císaře z Atlantidy. Ještě v tom původním vydání, který našli ne ve všechny zpracování, a to bylo provedeno poprvé v Holandsku, jsme přivezli do Jeruzaléma, mám první dokumentární výstavu a dokumentární film o životě v Terezíně. Čím dál tím více sama se zeptám, a proč? Proč tomu tak chci rozumět? V té samé době jsem nesmírně aktivní v izraelské politice, což mě do dneška nepřekvapuje, protože to bylo zase o zodpovědnosti občanské, bylo to takzvané občanské hnutí, to, co potom zůstal Merec, ale když to přestalo být občanské hnutí o právech a povinnostech občanů, a to možná je zase ve zpátky k těm kořenům mého dětství, o čem je občanství, o čem je jazyk. My jsme zrovna odjeli na další sabbatical, takže tato aktivita nějak přestala. Jsem na univerzitě v New Yorku vyučil češtinu, nejdřív tedy v Praze vyučil češtinu a českou literaturu. A
Měli jsme malou konferenci v Berkeley a po mém prvním roce posíláme studenty do Prahy a přes IREX a já mám 6 studentů, kteří dostali stipendium, protože všichni uměli natolik česky, my jsme je učili přes divadlo. Paní profesorka Volková to určitě pamatuje ještě, že to bylo ty první léta těsně před rokem 81. Bylo 82. Přijdu do New Yorku, a organizujeme, připravujeme velkou konferenci o české literatuře 1890-1990. Nebo spíš literatuře Čecha, což je samozřejmě něco jiného. No a teď jsme si vymýšleli ty fiktivní strýčky a tetičky, abychom všechny ty spisovatele a literární vědce do toho New Yorku dostali. Protože bez rodinného pozvání a zaučení a tak dále přivést najednou 100 lidí bylo velmi komplikované. No a přišla na nás, jo, a já nemůžu do Prahy, protože mám izraelský pas. Takže žádné organizování osud nebo vůbec myšlenka přivést. Přišla revoluce. A já fakt ještě nemůžu do Prahy, já jsem musela přesvědčit velvyslance tehdejšího ve Washingtonu, že do té Prahy musím. Mě nakonec jsem přijala, pozvala mě Akademie věd, abych taky udělala přednášku. A pak, že druhý den se tady sejdu se všemi účastníky a já pořád ještě nevím, jak těch 100 lidí sem dostanu. Ne sem do toho New Yorku. Ten hotel už jsem měl zařízený, ale jak dostat 100 lidí letecky ten samý den do New Yorku, když všechny lety byly už vyprodané, protože najednou přišla svoboda. Tak, to letadlo jsme vyřešili díky tomu, že existovalo estébácké letadlo, o kterém jsem se dověděla, že dováželo různé věci do Rumunska. Pan premiér Čalfa souhlasil s tím, že uděláme první čártrový let vůbec v dějinách ČSA a ten čártrový let, že vezme těch 120 literátů a zbytek můžeme prodat za čártrovou cenu do letadla. Tam se zde jeden potkán, počkán a to vlastně v letišti. Takže zakázaní autoři jako Magor a jiní letěli v tom estébáckém letadle největší konferenci o literatuře v Čechách. O tom se vyprávěly různé historky, jak teďka se vypráví. To bylo ono řešení. Já jsem tedy dělala přednášku pro Akademii věd o Čapkovi a expresionistických elementech Čapkovou traktativu. No a tak jako jsem strašně přesná, aby to nebylo příliš dlouhý, skoro jsem to tam někde trochu zkrátila a skončím a první poznámka jednou z mých kolegů byla, tam to nebylo tak úplně konsekventní v tom jednom místě. No říkala, no víte, já jsem to tam trošku obřezala. Reakce v sále byla trojnásobná. Byli ti, co říkali, chudinka, ona narouji už česky pořádně. Byli ti, co samozřejmě byli strašně pohoršení, proč používám tohoto slova. A byli ti, co věděli, že blbnu. A nějak asi to bylo český blbnutí, to je to, co mě tak trochu tou světou občankou dělalo. Ano, já jsem měla štěstí, já jsem skvělou výchovu díky mým rodičům, díky podmínkám, které jsme žili. Díky tomu jsem nebyla ani emigrant, ani vytečenec, ani bezdomovec, ani ztracená. To ale neznamená, že jsem v těch celých letech byla úplně někde po
To asi nevěděla, no, tak jako používat slova obřezaná. To zase není tak úplně v pořádku, že jo? Po té konferenci jsem měla s prezidentem na vládu Izraela a tlumočila jsem jim přídu. O rok později jsem byla požádaná, abych pomohla s nějakým projektem, takže přijala jsem na 3 měsíce a 7 let jsem žila tady. A myslela jsem si, a myslím, že do určité míry, alespoň moji staří kamarádi, kteří tu byli, mi to můžou buď potvrdit nebo ne, že jsem jako byla dost doma. Až vyšlo interview z Vlada, mezi jiným jsem také pomáhala s přechodem České filharmonie z orchestru totálně státního do orchestru trochu méně státního a s jinými dirigenty, než kdo tehdy zrovna odešel i s počítačem a programem pro další sezónu. A přivezla jsem tehdy Vladimíra Aškenáziho a v jednom interview se ten žurnalista jako říká Aškenázimu, no víte, od určité doby se jezdí dirigenti určitého náboženství a no nejsou všichni nejlepší. A je to díky paní Bechmann, je to kvůli paní Bechmann. Asi jsem si řekla, no tak se jim to nelíbí, tak zas pojedu. A když přišla nabídka z toho centra, které jsem teď vedla 22 let, tak jsem ji přijala. A to centrum svým způsobem představovalo přesně to, možná, co já jsem. Já jsem vedla hudební a literární programy, propojení těch programů a hlavně taky výuky a propojení literatuře hebrejské. Ba i jsme dělali celý festival o aktivitě tereznické, o tom, co on napsal ve své památně nebo ve svých poznámkách. Neseděli jsme na řekách babylonských a neplakali, snažili jsme se nejen přežít, ale přežít jako lidé. A slyšet nebo číst to od něj a vědět, že Gidon Klein mu na začátku linkoval papír, aby začal komponovat, a že Gidon Klein sám psal ve svých poznámkách o úrovni hudebního života v Terezíně v roce 1944. Ty instrumentalisty byly dobrý, ale ten sbor nebyl dost dobrý. A ta opravdu velký problém měl ten dirigent, protože musel najít celou inspiraci v sobě, že neměl kontakt se světovými městy. A ten celý přístup a ta kritičnost byla taková, jako kdyby jsme žili v Praze mezi válkami. To vlastně bylo něco, co mě ovlivnilo víc než cokoliv jiného, a to na celý život od té doby, co jsem katalogizovala těch 28 medailí až do toho dne, co jsem tenhle festival připravila, k tomu dělala podporu pro děti. A možná to vědět, co je důležitý, mě umožnilo opravdu to světoobčanství. Já jenom doufám, že všichni ti, co teď utíkají z Ukrajiny nebo utíkají a z jiných míst, aby přežili, najdou tu sílu, aby pramenili k tomu, aby nejen přežili, ale přežili lidsky. A